Sponzorem pořadu jsou společnosti Merkur Toys, výrobce výukových stavebnic, barevná skla, skleněné obklady a desky do vašich koupelen a kuchyní, Limes, partner pro vaše zahrady, Optimy, originální zasklívání loďí, KV Řezáč, dodavatel sportovních a dekorativních sítí. Dobrý den, milí televizní diváci, vítám vás při sledování dalšího dílu pořadu Tipy a inspirace, který jsme pro vás mimo jiné natáčeli i v tomto nádherném prostředí Château M'Celli. Povídali jsme si zde o zahradním nábytku. Pane Dundo, zahradní nábytek může být z nejrůznějších materiálů, o jakém si spolu budeme povídat my? Zahradní nábytek může být skutečně ze všech možných materiálů. Může být dřevěný, může být celokovový, může být kombinovaný z různých materiálů, ale my si budeme povídat zejména o nábytku z materiálu, který nevyžaduje žádnou speciální údržbu, a to je umělý ratan. Tak teď pojďme na to hlavní a představme si nabídku, jaké produkty nám nabízí umělý ratan. Základem každého zahradního nábytku je jistě jídelní sestava, při které se lidi pohodlně najedí. To znamená stůl hranatý, kulatý, může být rozkládací, aby se u něho najedlo více lidí. Židle bez opěradel nebo křesla s opěradlama můžou být i polohovatelná. Moderním prvkem do každé zahrady jsou nízké sedací soupravy, abyste se mohl posadit komfortně, pohodlně. Do každého exteriéru jistě patří i lehátka pro úplnou relaxaci, lehátka k bazénům. Dalšími prvky moderní zahrady jsou solitéry, ať jsou to buď houpačky, slunečníky, altán. Nicméně máme i speciální produkty, které používáme tam, kde je nutné větší zatížení, to znamená do provozoven wellnessů, restaurací, hotelů, kaváren. Pane Dundo, řekněte mi také, jaké jsou hlavní výhody právě nábytku z umělého ratanu? Já bych určitě zmínil výhodu, kterou jsem už na začátku řekl, a to je zejména bezúdržbovost toho nábytku. Stačí opláchnout mýdlovou vodou, dokonce já osobně ho ani na zimu neuklízím a po 5 letech je stále stejně barevný, nic mu neublížilo. Nábytek je vysoce elegantní, je velmi pohodlný, protože ten umělý ratan je pružný, takže se samozřejmě přizpůsobí vaší postavě a cenově je dostupný jako nábytek z jakéhokoliv jiného materiálu. A ještě mi na závěr, pane Dundo, řekněte, kde si mohou diváci tento váš nábytek zakoupit? Nejjednodušeji na našich webových stránkách www.dimenza.cz a pochopitelně můžete ho zakoupit i u nás přímo na sídle firmy v Praze Hostivaří, kde si zákazníci mohou i nábytek vyzkoušet. V posledních letech se velmi oblíbenou součástí rodinných domů staly zimní zahrady, no a právě o nich si budeme povídat s paní Zelenou. Paní Zelená, řekněte mi hned na úvod, co všechno nám zimní zahrady mohou poskytnout. Tak zimní zahrada, jejíž kouzlo objevily už v 17. století, sloužila dříve spíše k pěstování citrusů než k místu pro odpočinek, jako to známe dnes. Zimní zahrady podstatně zvyšují obytný prostor rodinných domů, a to v souvislosti a spojitosti s přírodou za každého počasí po celý rok. Zajišťují nám denní světlo, vhodně slouží jako reprezentativní prostory, pracovny, lze do nich umístit i výřivé vany, bazény, takže poslouží jako domácí wellness či dětské koutky. Dále můžeme v zimních zahradách pěstovat rostliny, ocení je jistě i domácí mazlíčkové, který mají úzký kontakt s rodinou a vidí ven. A dále nesmíme zapomenout na komerční využití, kde se můžeme se zimními zahradami setkat, coby cukrárna, bistro či kavárna. Těch zimních zahrad je na trhu velké množství, můžeme si je rozdělit do nějakých základních kategorií? Tak základní typy zimních zahrad můžeme rozdělit na sezónní zimní zahrady a potom zimní zahrady určené k celoročnímu užívání. Máme v nabídce zimní zahrady zakázkové, to znamená, že se zaměřují přímo u klienta na míru, anebo potom stavebnicové, a tam zejména v domácí kutilové ocení to, že si montáž zajistí sami. Momentálně máme v nabídce levné, moderně řešené hliníkové konstrukce, ať už z výplně polykarbonát nebo sklo. Výhodou hliníkové konstrukce je to, že je prakticky bezúdržbová. Samozřejmě nabízíme i luxusnější varianty s posuvnými bočními stěnami z bezpečnostního skla.
v robustním rámu z hliníkové konstrukce v kvalitní práškové úpravě. Tyto zimní zahrady lze vhodně doplnit příslušenstvím ve smyslu osvětlení či svislých rolet, které kromě stínu zajistí i větší soukromí. Jak náročná je montáž zimních zahrad? U levnějších zimních zahrad se jedná o stavebnicový systém, kde si zákazník snadno poradí a smontuje si zimní zahradu sám. U luxusních zimních zahrad, které se vyrábějí přímo na míru, zajišťujeme zaměření přímo na místě u zákazníka přes zhotovení základů až po samotnou odbornou montáž. A na závěr vás, paní Zelená, poprosím o radu, jak bychom zimní zahradu měli vybírat. Radu mám jednoduchou, přijďte se podívat k nám do ukázkových center nedaleko Prahy v obci Tehovec anebo poblíž Hradce Králové v obci Sadová. V následující reportáži vám dáme hned několik zajímavých tipů do vaší zahrady. Pane Kolčavo, řekněte mi hned na úvod, jaké produkty si představíme? Představíme si zahradní kompostéry, vodní grill, stojany na palivové dřevo, pěstební stoly a regály na ovoce. Ta nabídka je velmi bohatá, vezmeme to postupně a začneme třeba těmi kompostéry. Naše kompostéry jsou vyrobeny tvarováním pozinkovaného plechu, jsou velice pevné, stabilní, mají jednoduchou montáž i demontáž a jsou velice dobře provzdušněné. Dále jste zmínil vodní grill, na ten já osobně jsem velmi zvědavý, takže na jakém principu to funguje? Vodní grill funguje na principu směsi horké páry a kouře, to znamená, že to je grilování ve vodní páře. Zde máme topeniště, kde topíme tvrdým dřevem, ohříváme vodu, která je v nádobě. Tady se tvoří směs horké páry a kouře, tady máme grilovací mřížku, na které děláme různé pokrmy a přikryjeme to poklicí. Pokud chceme grilovat více pokrmů, použijeme tento nástavec s druhým roštem a opět přikryjeme poklicí. Výhodou vodní grilu je hlavně to, že ta marináda a tuk, který odkapává z grilovaných pokrmů, nám nekape do ohně, ale zachycuje se ve vodní lázni, tudíž se nám netvoří žádné karcinogenní látky. No a pojďme se podívat i na ty ostatní produkty. Představíme si pěstební stůl. Je opět vyroben z tvarovaného pozinkovaného plechu, konstrukce opět pevná, je tam dost široká nabídka příslušenství, používá se hlavně pro předpěstování sadby. Některé zahrádkářské obchody to používají i jako prodejní stánek na prodej výpěstků ze svých zahrad. Stojany na palivové dřevo mají opět pevnou žárově pozinkovanou konstrukci. Slouží k uskladnění palivového dřeva, zároveň se toto dřevo velice dobře vysouší. A poslední jsou regály na přepravky, které slouží k uskladnění ovoce, kde přepravky jsou obklopeny vzduchem a tak tím pádem to ovoce velice dobře dýchá. Další díl pořadu Tipy a inspirace je u svého konce a já věřím, že jsme vás i tentokrát příjemně inspirovali. Mějte se krásně a příště opět na viděnou. Hobbytech.cz nabízí levné stavebnicové zimní zahrady, pavilony, zimní zahrady posuvné, zakázkové a celoroční. Vyberte si přímo v našich ukázkových centrech v Tehovci a v Sadové nebo na www.hobbytech.cz. Dimenza vám nabízí kvalitní zahradní nábytek s moderním designem a vysokou užitnou hodnotou. Zahradní křesla, židle, stoly, lehátka, pohovky, houpačky, slunečníky a další doplňky a dekorace. Více na www.dimenza.cz. Firma Limes vám nabízí kvalitní kompostéry z masivního pozinkovaného plechu, na které vám navíc může vaše obec žádat dotace. Dále jedinečný vodní grill, stojany na dřevo, pěstební stoly, regály na ovoce a mnohé další. Limes, partner pro vaše zahrady. Firma KS Kachlová kamna, to je ruční výroba mačkaných kachlů. Nabízíme výběr z široké palety kachlů a barev na zakázku dle přání zákazníka, včetně grafického návrhu. Příjemné teplo, ekonomický provoz, topidla s dotykem lidské ruky, to je firma KS Kachlová kamna. Merkur nabízí nejen klasické stavebnice, ale i robotické a mechatronické stavebnice, originální vláčky a výukové stavebnice. Merkur není jen hra a zábava, ale skvělá příprava pro technické obory. Merkur a Siemens podporují technické vzdělání mládeže. Společnost KV Řezáč je tradiční český výrobce kvalitních houpacích sítí.
bohatá variace produktů s možností výroby na míru a také dřevěné a nerezové stojany pro snadné zavěšení sítí. Společnost KV Řezáč, houpací sítě pro vaši relaxaci. Bazénové centrum Prestige Pools v Říčanech u Prahy realizuje stavby venkovních a vnitřních bazénů, jezírek a saun, včetně úprav blízkého okolí. Také můžeme zrekonstruovat váš starší bazén. www.prestigepools.cz. Firma Aquavala, to je profesionál v oblasti mořské akvaristiky. Nabízíme široký sortiment mořských ryb, korálů a bezobratlých, ale také kompletní technické vybavení, kvalitní mořskou sůl a mnohé další. Aquavala, vše pro mořskou akvaristiku. Reproplast Kladno je česká firma působící na trhu již 20 let, která vyrábí kuchyňské, domácí a zahradní potřeby z plastu a kovu. Najdete u nás škrabky na ovoce a zeleninu, pružiny na pickles, formičky na těsto, rajčatové buňky a spousty dalších výrobků. Jděte na www.reproplast.cz, seznamte se s našimi výrobky nebo s videonávody. Exotická dovolená v Indonésii, to je český rezort Relax Bali přímo u moře, pohodlné ubytování v bungalovech nebo privátních vilách, skvělá indonéská i evropská kuchyně a hlavně velmi bohatý podmořský život, potápění, korálová zahrada, výlety a mnohé další zážitky. To je český rezort Relax Bali za české ceny. Více na www.relaxbali.cz. Společnost A-Service Slaný je autorizovaným dílerem společnosti Tatra Truck. Dodává nové i repasované nákladní vozy Tatra, včetně nástaveb. Zajišťujeme prodej náhradních dílů a servis vozů Tatra, Mercedes, MAN, Iveco a Scania. Disponujeme kvalitním technickým vybavením. www.aservice-slaný.cz.